Čau, já jsem Karen. A já jsem Karolína. A vítáme vás u pravidelného podcastu Outsider a Insider. A dneska to bude hodně žhavý a zajímavý. Možná žhavější než kdykoliv jindy. A to jsme žhaví až na půdu normálně. Nemůžeme řešit nic jiného než Carlose Vemolu a jeho náhodnou procházku v Thajsku kolem neznámé dívky, kterou v životě opravdu neviděl. A vůbec není jeho typ. Není jeho typ a nezná jí. Neví vůbec, kdo to je. Jako to prostě tak jdeš, najednou zakopneš a... A, najednou... a je tam. Je tam ženská, která prostě vypadá jak kopie tvojí manželky. Ale není to tvoje manželka. Není to tvoje manželka, protože tvoje manželka je doma a stará se o tvoje děti. Hmm. Ale jako neumím si představit, vlastně jako jak velký smolař člověk musí být. Jako Vemola je prostě podle mě ultra smolař. Odletěl do Thajska. Tam vlastně si sebou... Jako řekněme to natvrdo, prostě tam si sebou vzal prostě někoho, nechce, aby to manželka věděla, prochází se bezstarostně, protože si říká, jsem v Thajsku, nejsem v Polsku, no. Kam si vozil Riku, jsem v Thajsku, nemůže se nic stát a nějaký slovenský youtuber zrovna točí na Twitch 3hodinový video a zrovna sedí v restauraci, kolem který prochází Vemola tady se slečnou, kterou v životě neviděl. A veme ještě tomu člověku celou slávu. Ten člověk točí sebe prostě. Vytváří svůj nějaký jako materiál a normálně mu to celý sebere. Ale jako... Vemola, který tam... Jako si jen tak projde, ale chápeš? Jako mě na tom nejvíc baví to, že vlastně to, že Vemola má někoho sebou v Thajsku. Tady ta informace k nám do redakce přišla minulý týden. Prostě už se o tom všichni šuškali, že tam zase neletěl jenom sám. Jenom Vemola si myslel, jak je tajemný. Protože on do kempu, žádného kempu nelítá sám. Prostě vždycky s sebou bral nějakou holku. Poprvé to odhalila sama Lela. Když pár let zpátky on dával nějakou fotku z nějakého kempu s klukama a ona mu tam psala, a co ty, fotku s nima jako tam nedáš, nebo vás jenom fotí, A vlastně takhle poprvé vznikla vlastně jako velká jejich kauza rozchodová. Mm-hmm. No to pak smazala, zapomnělo se na to, vzali se, udělali si druhý dítě. A já myslím, že to, že první jejich rozchodová, vidíš, to jsem myslela, že to bylo kvůli Lulu. Ne, tohle byla jako ještě jako předtím. To bylo kauza. Ještě předtím. Pak začala Lulu, Lulu si dala fotku z jejich koupelny na svůj Instagram, že jo. Tak bolí trošku v krku, až by z toho Vemoli vyschlo. Až ti vyschlo, no Vemolovi taky vyschne v krku. Já si myslím, že Vemolovi otevře dveře od baráku. Vemolaj teďka jako doufá, že mu nevyschne jako cesta jako domů, protože... Aby mu nevyschly všechny konta, tyjo. No, Vemolaj je vlastně jako... je to takový frajer, že po té, co vyšla tady ta kauza, tak udělal video, kde se od toho distancoval, vlastně jako se tomu vysmál. Začal tvrdit, že zase klasický rodina je pro mě nejvíc, těším se domů na manželku, na děti. Sdílení fotek a smazal si a zavřel si komentář. No, jasně, protože prostě to je to jako to by byl vlastně to modus operandi Carlose Vemoly. Ano, jako ano, přesně tak. Ale přijde mi to vlastně jako strašně vtipný, že ta informace k nám jako přišla a 2 dny na to se... Všude po sociálních sítích začal šířit video, kde Vemola jde tady vlastně jako s neznámou pro něj, jako on tvrdí, že tu dívku nezná, prostě, ale s holkou, která je prostě prototypem jeho milenky. No, ale jako víš co, já si myslím, že tenhle člověk, i kdyby, já nevím, odcestoval, tyjo, trénovat někam na Sibiř, tak si tam bude točit storičko medvěd a kolem projde Vemola, jako, a zase ho to odhalí. No prostě tomuhle klukovi ten vesmír nepřeje prostě. Já hlavně nechápu tu Lelu svým způsobem, že vlastně tohle všechno proč toleruje. Proč se nevíme svoji manželku? Tak má malý děti, 2, to je vlastně jako... babička pohlídá, ne? To je otázka, no jsou jako hodně malý, to je otázka, jestli jakoby Lela tam chtěla být, ale spíš vlastně jako, on by tam měla jako by se měl soustředit vlastně na ten trénink, jako na zápas s Patrikem Kincem, který se mu teďka vysmívá prostě na dálku, protože zase jako všichni se smějou, že Carlos ten zápas položí, že zase nebude, protože bude řešit vztahové problémy, tak prostě nebude mít čas na trénink. A on místo toho, aby se fakt jako připravoval, tak tam vezme prostě nějakou prsatici, do který prostě jako od té se teďka distancoval, budou dělat, že se vůbec neznají. Doufám, že si koupí jako i zvlášť letenky, aby jako tady Lara
přiletěla ve čtvrtek a on v pátek, protože jako jsou dostatečně chytrý, jak nepřiletí zpátky jedním letadlem. Ale myslíš? Ty použil letenky už mají koupený. Já jako takže nechci být prorokem nějakých zlejch zpráv, jo, ale já jako si myslím, že přiletím jako umím si představit, jak vlastně jako Lela s dětma stojí na letišti, vítá Carlose a první vychází ven tady jako Lara. Vlastně nejvtipnější na tom je, že jeho manželka je Lela. Milenka byla Lulu, ta známá, Zdenka Černá. A teďka se náhodou v Thajsku potkal s Larou. Jo, jo, je to Elko, ale že jo, Rika, to máš taky, poměrně krátký. No vlastně umí jenom ty dvě slabiky asi, takže se vybírá ty dvou slabičny. A děti roky. Bych jako, děti ale bych vynechal, jo. Dobrý, děti. Ale furt jako to Elko dvě je pro ně nějakým způsobem, jako podle mě zásadní písmeno jeho života. Ho provází milostným životem. Jako mě vlastně jako baví to jeho, jako že on sám sebe přesvědčí, že to není pravda. Že vlastně všichni jsou proti němu, že bulvár lže. Ne prostě zatloukat, že všichni z něj dělají sexuálního predátora. Což nikdo nemluvil o tom, že Carlos Vemola je sexuální predátor. To já si myslím, že zrovna Carlos vlastně jako fakt jako predátor není, protože ty holky jako loví jeho, což je strašně jako smutný. Ale on se nechá, on vlastně jako v podstatě skončit posteli s Carlosem Vemolou pro ty holky není nic náročného podle mě, protože stačí jako, aby přišli a měli a pozdravili ho a měli prsa. Já jenom nechápu jeho, že vlastně jako to takhle riskuje, tu Lelu musí mít tak vlastně jistou, že ona ho jako neopustí, že to opakuje furt dokola. Já si myslím, že oni musí mít doma nějakou jako dohodu. Tohle to prostě víš co, tohle jako není možný, protože já nevěřím tomu, že by Lela byla tak hloupá, že by ty nevěry neviděla. Ona Lela, o nich prostě Lela ví, o nich že ví, Lela o nich ví dokonce dopředu, jo. No, proto si myslím, že oni musí mít doma nějakou dohodu, ne, protože to není možné. Ona se tváří, že je v pohodě, ona si zruší komentáře na Instagram, aby ty jako nepsali. A vlastně už nám Rika říkala, že Lela jí volala, že jo, Lela jí psala. Lela takhle psala i tý Lulu, Zdence Černý. A nepochybuji o tom, že Lela věděla i tady o Laře. A že jí psala a volala. A ona vlastně neutočí, nebo nezaklekne toho Carlose, neřekne mu, hele, konec. Už žádná milenka, jinak se s dětma jako stěhujem pryč. To udělala jednou a za dva dny byla zpátky. No jasně. Ale ona volá těm holkám a říká jim, jako, že ničí rodinu a nadává jim do jo, tohohle. Jo, jakoby, že agresivně do nich jde. Není to jako, tak, jako, že by jim Rice prostě, ne, Rika, že by nějak vyšvejkovala. Rika nám říkala tady ve studiu, že jako na ní byla hodná. Vlastně jako byla přátelská a snažila se to hrát vlastně jako jinak. Ale slyšel jsem nejednou video, jak ona vlastně jako volá Carlosovou milence a nadává jí. Vlastně jako sprostě jí nadává. Myslím, že to bylo i jako některý záznam jako projeli jako médií. No jo, ale ono to taky jako není asi lehký si svýho takovýhleho MMA zápasníka srovnat doma a pustit si pusu na špacír. Tak ono doma, vlastně aby jako víš co, to zase bych se bála, že já si nemyslím, tam jako neloupnul zpátky. Já si nemyslím, jako, že by jako Carlos jako jí uhodil, ale spíš tam jde jako o ty peníze. To je, jako ona ho miluje, myslím, že to je jako první věc. Mají spolu dvě děti. Já myslím, že fakt jako by viděla si až tak pohádkový peníze, aby jako ona tak se si rozhodla, že bude trpět něco tady tohle. Něco si asi viděla, že jako ona se jako, jako bez to, peněz jo, jako to nebude. Samozřejmě, jako blbě se mít nebude, ale zase jako podle mě nějaký jako to taková zlatá klec, ve který ona je zavřená. Otázku je, jako, co by jako vlastně jako dělala. Přehnaný bohatství prostě kvůli kterému se rozhodnu, že budu trpět celý život. Přehnaný bohatství to není, že to nebude. Jako, to jako není, jako, že by on dělal jako miliardy a jako do konce života nemusel nic dělat, že jako něco stojí dokonce, kromě toho, že tady živí i milenky, tak musí živit i krokodýla a lvy. A chudák Lela potom musí chodit makat na Barrandov.
musí dělat svůj pořad. Jako já si myslím, že i Lela si jako dost viděla, ne na Instagramu, jako ten Barrandov je to minimum. Ne, tam ale jako... to já si právě naopak, když jsem si toho všimla, že na tom Barrandově je, tak jsem si naopak jako já sama za sebe jako ženská řekla, no jo, holka, tyjo, tak aspoň, že má tu práci, když už má doma takovýho chlapa, kde jinde se má odreagovat od dětí a od těch problémů, než to, že bude dělat nějakou práci, která jí baví. Já si myslím, že ona je smířená s tím, že prostě Carlos Vemola není věrný. Všichni ví, že Carlos není věrný. Prostě jako už ve chvíli, kdy na Instagram začal dávat z Thajska fotky a videa z rodiny, jako, tak jasně, už i jeho přátelé, vlastně, kteří tam s ním nejsou, a já jsem s nima mluvil, tušili, tak že začali jako řešit, jako, co se tam děje vlastně, jako, že Carlos tam má zase nějakou babu, protože tohle on přesně dělá. No. Ve chvíli, kdy se přijde na nějakou nevěru, nebo on je má nějakou milenku a tak, tak hnedka začne dávat na Instagram rodinu, aby ukázal, že vlastně ten rodinný typ. A přitom, když nám vlastně Rika říkala, jak často spolu byli, a i z těch vlastně jako jejich SMS, co jsme jako měli možnost si přečíst, a celá republika měla možnost si je přečíst, protože Rika je zveřejněná na svém Instagramu, tak tam bylo zřejmé, že on se vrací jako z kempu z Polska a nejde za rodinou, ale psal Rice, jestli se nepotkají, takže on vlastně jako za tou rodinou ani nespěchal tehdy. Jako neříkám, že je špatný táta, to jako ne, jako on táta bude jako asi suprovej, ale s tou rodinou netráví tolik času, že vlastně jako nemůžeš, když máš dvoufázový tréninky denně, jako, a pak máš šichtu s milenkou, tak nemůžeš být logicky prostě doma s rodinou, že jo? Prostě ty videa, můj názor je taky, že ty videa, co on jako zveřejňuje, tak natočila prostě Lela a posílá mu je, aby on vlastně jako viděl, jak rostou děti a on je dává na svůj Instagram, jako to je... No a myslíš, že Lela jako... nemá nikoho bokem. Já vím, že jako máma dvou malých dětí asi na to třeba jako nemá čas nebo tak, ale jako minimálně kauza, by mi to přišlo fér. Byla tady kauza, že jo, kdy on vlastně dal facku nějakému frajerovi, který kupoval dárečky, prstýnek a takhle, a pak to jako rychle jako to jako vyšuměl, myslím, že tehdy se Lela i odstěhovala a on jako, dal to velký jo, prohlášení. Jo, pamatuju jako, si, že něco jako takového bylo, že zatímco, jako přišel trest. Zatímco Lela, jako když on podvádí, tak si zavře komentáře na Instagramu a tiše mlčí a vlastně, když byla ta kauza s Rikou, kterou jsme zveřejnili my jako první, tak Lela se ho zastala. No právě, jako to vím. Fakt jako při něm stála a při první možný, jako při první první podezření, že Lela mu byla nevěrná, tak on zveřejnil úplně dlouhosáhlý video, kde jako to celý popsal, jak mu dal facku a jak ji vyhodil z baráku a takhle. Já jsem tehdy pamatuju, jsem dostal na pumpě, když jako mi to přišlo, jako mi to píplo, jako že tam nějaký, jak jsem dostal na pumpě, a nestačil jsem se divit, vlastně, co to Carlos říká, on to, to video hnedka smazal, že jo, jako záhy. No jasně. Ale existují kopie. No. Všichni už to měli stažený. Všichni už to měli stažený, že jo. Vlastně jako mě ten vztah je také jako nefér, jo. No to je nefér, ale často to tak jako chlapi asi mívají, že prostě to ego jako utrpí. Všichni teďka jako vlastně jako píšou, kdy bude rozvod století. Já si myslím, že nebude. A taky já myslím, jako že vůbec nebude. Neočekávám jako žádný rozvod. Jako tady tohle to... Já prostě si myslím, už že podle mě taková také evergreen, vémolenská prostě klasika. Já si taky myslím, že rozvod misionář nebude. Misionář jejich. Protože vlastně, jako kdyby měl být rozvod, tak si neumím představit, co by Carlos musel jako ještě víc udělat. Musel by podle mě, nevím, ty holky si přestěhovat do Vémolendu. A říct Lele, hele, čau, tohle Lulu, Rika a Lara. A budeme tady, budou s náma tady jako bydlet. A možná, že i to, jako. Leda, jako, že by tam přišla a jako by přistihla přímo v tu chvíli a ještě by muselo být, že děti sedí u telky a on se jim má věnovat a nevěnuje se jim a já tím nechci dát Carlosovi nějaký návod, jo? Ale tak jako by přemýšlím, že možná jako takováhle situace, která, do které by byly zakomponovaný i děti, by mohla být jako pro Lelu už neúnosná. Ale já mám snad pocit, že ona by zvládla i to, kdyby takhle tam přišel a řekl, že budou žít. A nebo by přivedla a řekla, hele, to je Lara a je těhotná a budeme mít malý vemolčata. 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 To jako, ale já se divím, jako, že už jako nějaká milenka vlastně neotěhotněla. Třeba u té Riky
fame bych to jako očekával, protože ty bylo 18, byla do ní zamilovaná jako a se divím vlastně, jako, že on mě otěhotně, já se divím tomu Carlosovi, že se vlastně nebojí, že nějaká milenka vlastně otěhotní. Tak asi to má nějak, si to umí kluk. Ale teda jako podvádět moc neumí. Podvádět moc neumí, a hlavně ty jeho výmluvy jsou jako strašně jako natočili mě s neznámou paní, která prošla kolem mě a najednou se ukáže, že jde o servírku Laru z, to je mi náhodička. Z baru Pitkin v Brně, kam Vémola pravidelně chodí a s Larou se zná. Takže vlastně jako to by musela být fakt jako náhoda, že youtuber slovenský se natáčí v Thajsku, kolem projde Vémola a čirou náhodou před ním jde servírka z Pitkina, kterou Vémola jako nepoznal. Jako nepoznal, přestože ji zná. A mluví o ní jako o nějaký paní, jo. No to... hele, jako mě teda jako musím říct, že docela mrzí, že u nás jako není budget na to, že by se hned sebral tým a jel sledovat tyho do banku. To by bylo super, jako. Tak jako odletět můžem, že jako, ale chceš letět do Thajska? Chceš letět do, no, tak sledovačku bych ne, já bych tam sedl jako do restaurace. A čekal, kdy projde Carlos. A čekal, jak už zapl telefon, živé vysílání. A já si myslím, že ten Carlos prostě tohle přitahuje, on by prošel. Jako já bych ho tam nikde nehledal, jako nehonil bych se za ním, já bych prostě jenom si sedl a zapl bych telefon. A ty říkám, do 15 minut by s tou, s Larou by prošli jako kolem nás. Jako. Já se úplně divím, že třeba neřekl, hele, je to Lara, já ji znám. Když ví, že prostě jako x, y lidí ví, že prostě se zná. Je to Lara, je znám, je to třeba přítelkyně tady, kamaráda. No právě, to jsem si jaký říkala, prostě prostě jako potkali. Jako neřek, že to, že je to kamarád si jsem vzal holku, no, proč já, něco, že jo? Prostě, ale on, prostě už, on si vymyslí, že ji nezná. Čímž vlastně jako úplně odhalí sám sebe, kdyby no řekl. Jasně, tak raketový inženýr to není, že jo? Tak. Jako já si pamatuju, když před mnoha lety jsme vyfotili Leoše Mareše s Gábinou Dvořákovou, tak přišel jeho kámoš a chytil jí vlastně jako, pak už věděl vlastně, jako tam jsou fotografové, tak ji chytil kolem ramen a tvářil se, že Gábina patří k němu. Vlastně víš, jako, že prostě, a pak se říkalo, že Gábina nebyla s Leošem, ale byla tady jako s tím jeho kamarádem. Nechápu, že to neřekne jako Carlos, dneska už je to pozdě, až se nás bude poslouchat, což asi bude, doufám, tak nechci mu dávat, nechci mu dávat návod. Jak ale... lhát správně, to právě my mu prokazujeme službu, že jo, dobrou. Ale když už mám milenku, tak jako, doufám, že to neposlouchá moje manželka, ale když už, když už mám milenku, tak prostě si udělám nějaký alibi, vymyslím si, hele, jako jsme v Thajsku, svět je docela malej, mohlo by tady být XY Čechů, protože jako Češi do Thajska taky lítají, nelítá tam jenom Carlos, tak co řekneme, jako když nás vyfotí, kdo je tady Lara? Jo, já vemu tam single kámoše sebou, který může říct vždycky, jo, to je moje přítelkyně. A další věc, a neberu, pro mě neberu, no. A on tam bere jenom ženatý kamarády. A ty kámoši dělají, volají pak manželkám, jasně, manželkám a říkají, hele, to jenom Carlos, tady má milenku, já ne. Já se pamatuju, když on měl Riku v Polsku, tak se řešil, že ten jeho jeden kamarád fakt měl problém doma, protože ta jeho manželka mu řekla, tak ty lehký děvy tam měl jenom Carlos, nebo si je tam měl i ty? A vím, že fakt jako měl velký jako problém jako s manželkou. Myslím, že jako manželka jako chtěla rozvod, pak se to jako udobřili a bylo to v pohodě. Takže on fakt jako neškodí jenom sobě, no, jasně, ale i těm svým kamarádům. Jo. No. Jako, on se představit, že někde jsem já a moje manželka zjistí, že můj kámoš tam má milenku. Tak jako... Jo, tak, asi taky mám jako 10 telefonátů za hodinu, že jo. No, ty už si do Thajska nezalit. Já do Thajska nechci. Tam je teďka Carlos. Ale ne, jde o to, že i jako vlastně to jeho vyjádření sáhodlouhý. On většinou, jako prostě čím víc, jako říkáš tu věc překombinovaně už, tak tím spíš jako... Já si musíš přiznat, to musíš lhát jednoduše, no, že jo? Je to Lara. To je prostě jako to nejjednodušší ve chvíli, kdy už se v tom moc patláš a má to moc detailů, že jo? Z toho videa je prostě zřejmý. Z toho videa je zřejmý, že ta Lara patří k ní, protože tam nikdo jiný nejde, tam jdou prostě oni. Takže první jde tady Lara, pak... Navíc to poznáš, když k tobě někdo jako přesně, nepatří, že jo? Přesně. Prostě
z těch lidí jdou to vlastně tam je cítit. Stejnou rychlostí tam jdou. Ještě se otočila na něj. A... To je očividný, že k sobě patří. Ještě jí měl plácnout po zadku, to měl tolik soudností, že to neudělal. Ale on to vlastně jako takhle vlastně jako přizná. Sám vlastně sebe propálí tím, že myslí jako debilní lež. Takže jako pro příště bych radil Carlosovi, když už fakt jako musí jako sebou brát Laru nebo koukoliv jako na dovolenou nebo do Thajska nebo tak na nějakého kamaráda, který nemá přítelky, a vymyslit si jako to, že Carlos není věrný, to je prostě očividný. Nikdy nebude, ale základ by bylo neubližovat ty Lele. Prostě, to je ono. Ty jako, je mi jako líto. Ať on, už je její rozhodnutí jakýkoliv, že prostě s ním zůstane, to je prostě její věc, ale jako smířená. Myslím si, že by to jako neměl toho až tak zneužívat a dělat to prostě takhle. Ale s tím smířená, že on ji bude podvádět, ale základ je prostě jí neubližovat a tímhle vlastně jako tady tu prokazatelnou lží, že ji nezná, že to je neznámá žena, prostě ubližuje jenom ty Lele a pro příště jako by si mohl vymyslet prostě něco jako uvěřitelnějšího, protože jako svět je fakt malej a asi během 15 minut všichni novináři v Čechách věděli, že to není neznámá žena náhodně, která šla náhodně kolem, ale že to je Lara z Pitkinu, kterou Carlos zná. A my už jsme týden dopředu věděli, že Carlos tam někoho má, protože ty jeho kámoši jsou taky jako dobráci a volají nám, že, jako, že Carlos tam není sám. Každopádně prostě, jak říkáš, a hlavně jako chudák Carlos bude muset zase změnit destinaci. Jako. No, chudák Carlos bude hlavně muset koupit hodně velkou kabelku Lele, protože tohle bude drahý. Já si říkám, že Dubaj. Nikdy žádnou kabelku nikdo. No nic, no, koupím si ji sama, ale ne tuhle. Tak ty seš taky Lola. Já jsem Lola, ale já bych mohla Lola. Jako, ale čistě teoreticky, já si myslím. Že úplně nejsem jako Carlosův typ. Zatím. Zatím. Podle toho prej dostanu přidáno teďka, tak možná. Tak zatím. A z Loli jako, hele, Lela, Lulu, Lara, Lola. To by mohl zvládnout vyslovit, co? No, to by mohl zvládnout vyslovit. Ale jako za tu kabelku možná, ale a ne. A on kupuje tu kabelku, ale Lele. Sakra. Jako, a mě by nekoupil kabelku? To by ne, ale tak mohla být, bude si pak slavná. A k čemu by potom bude Carlos dobrý? Aby si slavná. A to já jsem i bez něj. Hele, mám tady podcast. Tak zapomeň na Carlose. Necháme, já už jsem zapomněla. Necháme Carlose Laře a Lele a, a Lulu a Rice. A Rice a půjdeme pracovat zase. Pracovat, tak jo. Zase příště u Outsidera. A Insidera.